Na repertuaru Prago je i Blitz turnir. Cuger. Ne volim ja baš to, ali će turnir igrati Maki i Ilija. Prijavljivanje je u toku. Evo dvojice šampiona. Reco Tegao, tu će se igrati, gde će posle podne i biti standardni turnir. Nastavak, 7. kolo. Sudijska trojka. Ilija se. Maki. To je to. Srećno. Malo zagrevanje. Uskoro kreće turnir. Check up. So we play according to FIDE rules, and the tournament is rated for Blitz FIDE Elo. In case of illegal move, you don't lose the game, but your opponent gets additional 1 minute. In case of second illegal move, you lose the game. Poprosíme v průběhu, jak dohrajete, vítěz partie hlásí výsledky zde u stolku rozhodčího. So please, when you finish the
Fiduel, Maki Ilia. Peto kolo. Start the game. Srećno, momci. Thank you.
Thank you.
Dobri su, Kino. Šest je tu. You can start the game. Idemo, srećno. Od 142 igrača. U desetom kolu i Makilija su izgubili. Idemo sada 11. kolo. Deseto kolo. Pretposlednje. U devetom su izgubili. Tak to je vše, můžeme zahájit hru. Poslední kolo. 11. Krenulo je. Idemo na proglašenje. Maki na kraju 6,5, Ilija 6. Evo konačne liste. Dive, već to filame, htio bih vam všem poděkovat za účast. Doufám, že jste se to zahrali. Evo ga Maki, 30. And thank you for your participation and for your fair play games. Pavel Sovinský, Polon. Třetí místo, nejlepší z českých hráčů, Jakub Ocel. Druhé místo, second place, Grandmaster Simen Agerstein, Norway. A vítězem turnaje v Rapid Sharku and the winner is Ashwa from India. India se pobedio. Všichni čtyři hráči získali shodně 9 bodů. A o celkem pořadí a rozhodoval konce hodnocení. Pokračovat od pátého dále, kde máme připravit. To by bylo to. Tak jak vás jde učí, my si připravíme za náš standard. Pozdrav, Sara. Páté místo.